Pánové, do studia, prosím, začínáme. Pořad Českého rozhlasu je nyní obohacen častým vysíláním rozhlasových her s našimi nejpřednějšími herci. Dramatů Skály nad řekou od Jiřího Kerbra účinkovali v hlavních úlohách Vlasta Fabiánová a Jiří Dohnal z Národního divadla v Praze. Kateřino. Václave, kde jsi to vzal tak najednou, po takovej době? Tak, musel jsem. Babci z Luhu mě svezli na Vore. Byl ses podívat na Tomáše? Leží. Už skoro rok nad újezdem se jim v proudu přetrh pramen. Klády mu rozbili nohu. Za bratrem jsem nepřišel. Tak pojď, mámo, co je s tou žitnou? Hned, hned. Počkejte, musím s vámi mluvit. Tak, až se vrátí. Ne, tady ne. Počkám na vás na druhé straně u přívozu, až půjdete domů. A tak to máš na srdci. Ale mohl bys jít k nám. Tomáš by byl rád, kdyby tě viděl. Nechci, aby věděl, že jsem tady. Ráno za... Tak vyjeveně díváš. Ty mladej blázne. Počkáte, Kateřin. No, když myslíš... No tak to je hrome, tohle je ale mizernej logár. Tak já bych vám nepomohla ven. Mohl byste si pak najít lepší. Já si pak hned po ní toužil. Toužil.